V našem kraji působí celkem 217 jednotek požární ochrany, z toho 10 profesionálních. Od roku 2012 putovalo na jejich podporu z Libereckého kraje téměř 230 milionů korun. Liberecký kraj dlouhodobě podporuje ve svém programu podpory dobrovolných hasičů v programu 1113 a dále v podpoře výstavby zbrojnic a pořízení vozidel, jak cisteren, tak dopravních automobilů. A je to vlastně perfektní, protože bez té podpory by to šlo jen velmi těžce. Takže je to fajn, že se podařilo připravit program, který vlastně se realizuje již po řadu let. A nejenom dobrovolní hasičů, ale vlastně i profesionální hasičů, ta podpora tady běží opět dlouhodobě. V posledních letech je, řekl bych, intenzivnější, abych si přál, by mohla být ještě více intenzivnější, ale to člověk samozřejmě nikdy nemůže být si spokojený. Nicméně ta podpora nám právě umožňuje to, že se nám daří realizovat například drobné stavební investice, daří se nám připravovat projekty pro výstavbu nových stanic. Hasiči, kteří se denně vystavují rizikům a čelí nebezpečným situacím, jakými jsou požáry, dopravní nehody a živelné katastrofy, musí splňovat celou řadu náročných kritérií. Že ten člověk musí vlastně mít perfektní fyzičku, musí mít určitou odolnost, musí být psychicky vyzrálý. Samozřejmě ty zásahy jsou náročné po psychické stránce, vidíte lidské neštěstí, potkáváte se s těžkými zraněními, potkáváte se se smrtí, potkáváte se s tím, jak lidé, jak na ně dopadá vlastně ta tíživá situace, například když jim skoří dům nebo při těch těžkých dopravních nehodách, a samozřejmě oni na to musí být odolní, musí na to být připravováni. No a potom samozřejmě musí být taky ještě morální základy, musí to být člověk, kterému vlastně jde o tu svoji profesi. Ta profese se musí dělat s láskou.